sportovní bydlení. Z tohoto fotbalově řečeného termínem kotle. Te aplauzy už víš, co? Ne, srdíčka. Až tady vzali do týdny, do srdíčka. Jakže je. Ježíka Lukášková. Myslím, Ježíže, nebude od věcí, když ti udělají takovou malou soku v Dolních Bojanovicích kolem zvonečky Loreta. To bude vzpomínka, protože si určitě tu vaši obec, to vaše místo rodné proslavila možná už po celém světě. Poslední svěska, chlapci jsou na chystání, Horonině. Yeah.
Děkujeme Švajce za její dnešní odpolední vystoupení. Víta Milíková, manžele Rucháčkovi a celá Švajka. Děkujeme také za tu přidanou písničku navíc. Přeje hodně štěstí, zdraví, pohody. Těšíme zase nejde na setkání. Jiříka chce něco říct. Čas, jestli už má odejít, můžete odejít. Po takové výkonu. Ať se vám daří, hodně štěstí. Díky mnohokrát. A to bylo Ahoj od Švajky, které ještě jednou děkujeme. Víta Bylíková, Jiříka Rucháčková, Vojta Rucháček, žadověci už jsou na chystání, vidíme Olinku Baričičovou. Ještě pojďte děcka. Poprosíme žarovňáky, ať se krásně prolema, ať nám to odsýpá, ať se vystřídáme, ať ty podmersky splynou jeden. Jedné kapele, děkujeme, druhou vítáme. Děvčata se usmívají v žarovňáku, tak bude veselo. Když nám kapely nastoupí, pojďte děcka, já vám musím totiž poděkovat. Pojďte sem dopředu. Oni už tady jsou totiž od rána. Dneska jsme se zatím nezuli, když se těšili, že minule před dvěma lety, jak jsem tady pobíjal bosky, takže se tady budeme zouvat, ale zaslouží si to, protože udržet takové mládí, od kolika hodin tady jste, Teresko? Ty seš tady odpoledně, to jsem se netrefil. A ty, Pavle? Od 10 hodin. A je půl paté, to je co říct, to si zaslouží a samozřejmě poděkování, potlesk. Pokud si pamatuju, Tomáš, Pavel, Petr, Kuchtolové a Tereska. Všichni jsou to přátelé, muzikanti, tančíte v souboru jakém? Dětský folklorní soubor. Ty tancuješ, Teresko? Jo. Ano? A hraješ taky na nějaký nástroj? Hraješ, to nevadí. Dobře. A ty jsi vnučka Karla Kopřivy, co? Baví vás děda taky u oběda třeba, když sedíte? Jo, někdy jo. Někdy jo? A co vykládá za ptákoviny? Já už tady neplatuju. A šmakuje mu? Ano, není. Kolik sní řízku? Tak jeden. Fakt? Nahody jeden? No, podle toho. Cože podle toho, kdo vaří, jo? Když vaří baví, mámka, tak je to taky sní víc? Ne, mámka nevaří. Počkej, tak mamka nevaří. Ne, ale ne dědovi. Ne dědovi? Aha, no proto tady prozradí všechno na celou rodinu. Borej, no to jsem si teďka lekl, že mamka tady... A vy jste tady, ty seš odtud? No tak to jsem si nedovedl ani představit, že by tady nějaká žena nevařila. Ty už umíš taky vařit něco? Jo, něco. Co? Zraď. Špagety. Špagety? A ty děda sní? Jo, nevím. Nevíš, on má rád maso, co? A jak je to s váma, kluci? Pavle, prosím tě, pojď sem. Kousíček jenom, já ho musím vytáhnout, zůstaňte. Oni mají krásný třaslavice, chlapci, moc jim to sluší. Máš takový teďka pohled, jako takové smutné laně. Ukaž to, neboj se, dívejte, on se bojí. Co to Tomáš jsou za flíčky? Od čeho? Od sirupu. Od sirupu, věříte tomu, že tady je někdo politý od sirupu? Počkej, ukaž, Voňo. Člověče, to je červený víno. Že to je červený víno? Já nevím. Je sirup. Počkej, kdy tady tam jsou minerálky, jaký sirup? Jaký to bylo? Co to byl? Bavřinec nebo Rulanda? Vím, já sebe vínek nevyznám. Sebe vínek nevyznáš, jo? Láďo, já už jsem se chtěl zeptat. Láďa Svoboda. Ještě ti říkají kurče sípu. Já jsem si právě říkal, protože jsi ostříhaný. No tak, ale kvůli tomu jsem se nestříhal. A kvůli čemu? No tak kvůli tomu potkal jsem tady jednu ctitelku a té jsem slíbil před 40 lety, že se nechám ostříhat. Tak jsem to včera splnil.
krásný, tak Skytelko, važte si toho. Láďo, hodně štěstí, hrají vám žarovací. Zapomenutá Miloše Procházky nás přivítali žadoviáci. A já už vítám, tady se motá tu pista, co se ti tam přihodilo. Nic, je to dobrý? Já jsem si myslel, že padáš. Je to dobrý. Hledá nátrubek a přivítáme zpěvačky Olinka Baričičová, Lenka Králová, Pavel Ružička a Mirek Surka. Osvědčené to ozdoby žadoviáků. Ať se vám dobře zpívá, Mirko. Bude to písnička v té strážovské dědině Václava Maňase mladšího a Leny Slavákové. V maloučkém domě.